Čau čau lidi, já vás zdravím u mého dalšího dílu, tentokrát jsem na serveru Apocalyptic Craft a IP dám do popisku videa, jestli se vám tohle video bude líbit, dejte like, pokud ne dislike, koment, ku příkladu odběr. No a teďka jdu do Warp Shopu. Jej, to jsem napsal blbě. Kdybych si udělal už postel, jo. Co jdu udělat? Si potřebuji koupit vlnu a udělat si postel. Inventář, aha. No jo, invent. Hlíny mám dost. $100. Jdeme, home. Tam si jdu dělat. A pro ty třeba, co nevědí, jak se dělá postel, tak tady už to uvidí. Tam místo v inventáři mě štve. Jaj. No nic, tak jste viděli, jak se dělá to. Jak můžete vidět, jsem na poušti, takže mám hodně pískovce a těch blbostí. Na průzkum beru si pouze meč a krump. A nějaké melouny. Nějaké melouny, sklo nechám doma. Stejně tak vlnu a to. Hlavně ty sazenice břízy a jdeme na průzkum. Jo, ten dům ještě nemám hotový, takže ještě se bude dodělávat, ale až za chvilku. Teďka jdu na Endermany, pokud nějakého najdu. No ale nevím. Člověk nikdy neví, ale včera jsem narazil na 3 Endermany. Co to je? Vlak. Se někdy stává. I když nějaký ten server, já jsem právě na jednom serveru a tam bylo ještě v tom, že tam jsou možné výpadky a výpadky tam byly každou chvilku. A ovoce přineslo. Ender Čorkovský, pojď. Dneska to nepřineslo žádné ovoce, jak to? Jenom to přineslo hodně creeperů. Creeper, rád bych si s tebou popovídal, ale nemám čas. Já hledám Endermany. Tu je les? A Ender!
Něco. Jo. Ender, pojď. Já tě nezabiju. Co to tu je? Thanks, samínka. Ne, já jim to vrátím. No, dnešní průzkum sice Endermana jsem sice našel, ale jen tak. Já jsem mezi tím jedl, ať se dobí vody a on si tam v klidu byl. Thanksík. No. Prasátko Piggy. Ne, abych to uvedl na pravou míru, já se na to nedívám. I když já jsem jen na YouTube hledal jeden film a tam se mi objevilo Prasátko Piggy. Tak to říkám pokaždé, když vidím prase v Minecraftu. Obsidian, já chci kobla. Já chci kobla. Fakt, bych si měl vytvořit kobl generátor. No. Tak tenhle průzkum už může oficiálně skončit teď. No. Jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, pokud ne dislike, koment, ku příkladu odběr, tak čau čau.